tomto videu vám ukážeme, jak vytvořit jemný povrch s nátěrem lazurou. Této povrchové úpravy dosáhneme použitím omítek Baumit Creative Top Vario a Creative Top Pearl. Dále budeme potřebovat zednické hladítko, nerezovou lžíci a mořskou houbu. Baumit Creative Top Vario naneseme nerezovým hladítkem. Poté stáhneme čerstvou omítku na tloušťku zrna. Po zaschnutí naneseme Baumit Creative Top Pearl a vyplníme s ní strukturu povrchu. V závěru stáhneme omítku do hladka a přebytečný materiál odstraníme. Pomocí houbového hladítka povrch uhladíme, přičemž dbáme na to, aby hladítko bylo pouze vlhké a nikoliv mokré. Po zaschnutí můžeme povrch pojednat i barevně. V tomto případě dvěma lazurovými odstíny Baumit, nanášenými pomocí štětce. První lazuru nanášíme ve výraznější vrstvě. Nerovnoměrné nanášení zde vyvolá žádoucí efekt. Pomocí suchého štětce se vytvoří tahy. Podle přání je možné nanášet více lazur přes sebe. Druhou vrstvu nanášíme také nerovnoměrně. Baumit Creative Top. K dostání také v odstínech Baumit Life, Baumit Metallic Gold, Baumit Glitter Rainbow, fládrování s lazurami Baumit, Baumit Lazury. Baumit. Nápady s budoucností.